Kaja. Má hezky vlasy. No, zíve pěkně, zíve. Kaja hají? Kaja hají? Chceš hají? Jo. Chceš hají, jo? Jo. Fakt? Jenom se nekecáš. A můžeš nějakou písničku? Ty točíš. Zase bys skákal pés. Zase by skákal pes. Skákal. Mňami. No ty posnídaní, Marti. Ne, prosím. Mňami. Ne. To je mňami. To je mňami. Taky dej trochu. Ještě chceš? Lidička jak zrychluje. Pět sobě, půlku má jak půlku krlice. Paráda. Nehltej to tak, Marti. Singulé. Matice.